Krásný den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Pro Bohatší život. Dnes nás můžete nejenom slyšet, ale i vidět. A myslím si, že v dnešním díle to je velmi dobře, protože hostem mého podcastu je opět ředitelka nadace Tomáše Bati Gabriela Končitíková. Gabrielo, zdravím vás, zdravím. vítám vás tady nově, teďka ve studiu, a jsem moc rád, že jste přijela a našla si čas. Zdravím Tomáši, díky moc, jsem ráda, že to vyšlo. Uh, hned když jsem přemýšlel nad tím, že se dneska potkáme, tak mě probleskla uh, myšlenk, myšlenka hlavou, uh, vlastně, jestli vy si pamatujete ten moment, kdy uh, jste si řekla, jo, stane, stane se ze mě baťa holka. Já si nepamatuju přesně moment, jako kdy jsem se stala tou baťaholkou, že mě to napadlo, protože to se tak nějak jako pozvolna rozvíjelo. Jako je krásné, že tuším, že je to dnes, anebo to bylo včera, to jako potřebuji se na to podat přesně, ale jako slavím narozeniny pracovní. Jako bude to, sed je to 17 let, kdy se věnuju tomu odkazu Baťa. Že to jsem fakt jako někdy v 19. Ale vím, že když mi bylo třeba tak jako kolem těch 30, tak jsem si říkala, jako jestli jako ještě můžu používat to Baťa holka. A potom ho moje kolegyňka, která učí na Ostravské univerzitě, tak uh, má přes 60 a o sobě taky říká, že je Baťa holka. Říkám, dobrý, ještě mám chvilku. <laughs> takže, takže jako nevím, kdy úplně přesně to vzniklo. A tady to oslovení Baťa Holka, ale vím, že mi ještě chvilku vytrží. Skvěle. A kdy slavíte těch 18? No zase jako teda za rok. Takže bude velká party ve vile. <laughs> to vždycky přišlo takové, jako takové hezké říkat, jako, že to tak dělám to deset let dělám to 12 let, počkat, to dělám to 16, 17, let. říkám, jejda. Ale jako člověk si uvědomí, jak to běží, no. Že když jsem začala učit na univerzitě Tomáše Bati, tak první studenti tak mi tykali a říkali gáby mm. a spoustu z nich zůstalo mými jako životními přáteli, protože mezi námi byly dva roky rozdíl. Oni mi teda pořád jako tykají ti studenti, říkají mi Gáby, ale mě jako by zapomínám na to, že já dostanu každý rok nové ty studenty, takže ta díra mezi nama už je třeba 12, 13 let a někdy jako fakt 15, že těm dětskám je prostě 20. A jako je to vlastně takové jako krásné, že něco v tom životě se nemění absolutně. Mm -hmm. Třeba jakoby i to nadšení, to zapálení, to jako to funguje na obě strany pořád, ale že jako to, je to úplně takové jako nesky, dobrý den, no <laughs> <laughs> No tak pokud vám ještě někteří ze studentů tikají, tak je to dobrá zpětná vazba, že vypadáte dobře. Všichni, jo. No, jako finita. já jim vždycky říkám, ať mi tikají. Pak mi vždycky přijde úplně jako, ale už fakt hodně divné, když vám ti studenti třeba jako napíšou, jestli byste jako nešel na kafe. a je to jako pozvání na rande, tím klukům je 20, říká, ale tady je něco blbě, jako tady by se vyřádil Freud, jo. Jako, tady jako úplně, tak, tak to mi přišlo úplně jako rostomilé, to mě úplně jako dojalo. Dobře, takže od vašich ctitelů teďka pojďme zase k tomu Baťovi. A myslíte si, Gábi, že je někdo na světě, kdo momentálně se víc jako zabývá tématem a odkazem Tomáše Bati? Nevím o něm. Nevíte o něm? Jako je to takové, že když mi někdo řekne, jako Gáby, si v tom unikátní, asi jediná na světě, tak jsem to dříve vnímala takovým tím nebaťovským pohledem, ale jako jejda, jo. A teď naopak, to mám úplně otočené. Říkám, to já potřebuji víc šlapat do angličtiny, případně další cizí jazyk, anebo najít ten způsob, jak ven s tím vším mm -hmm. v té angličtině. Protože tady nejde úplně o mě a o to, jestli se mi chce, ale jako začínám chápat i tu otázku té rozmery baťavy, vnučky, to máše mm -hmm. bati a mojí šéfky která jako se mě tak jako, vždycky jako, zeptá jednou za čas, hele, když tě zítra srazí kamion, co jako? <laughs> <Jo>. <laughs> A já vždycky říkám, hele, máš to všechno na sdíleném disku? A on mi říká, no ale jako, to je málo. Uh -huh. A jako, jo, jako, kdybych dala jako takovou tu skromnost stranou, tak asi není, no. A to vlastně i v těch baťovinách, že jo? Že vlastně ty lidi by měly být nahraditelní a nemělo by, to být, nemělo by to stát jenom na jednom člověku? Což teďka vy víme, že jste takový tahoun toho všeho. Absolutně, ale tak díky bohu, jako mám teď fakt skvělého kolegu, jako Malovaného mm -hmm. a ten do toho už jako šlape dobře. A něco se změnilo během posledního roku, začali se hlásit sami lidé. Hele, Gabino, jako já třeba roky přednáším tohle, ten Baťa uh -huh. mi rezonuje abych bych to do toho chtěl přidat. A já si vlastně uvědomuju takovéto baťovské, že my nepotřebujeme další končití která to obsáhne celé, uh -huh. ale na ty jednotlivé části, skvělé uh -huh. ty lidi. Bezva. Vy jste, Gáby, napsala tuhle bezvadnou knížku Inspirace Baťa, kterou teda já doporučuji osobně úplně všem, protože... Já se na tím musím vždycky neskutečně usmívat. Já jsem, já jsem totiž jako velký fanoušek do knih o různých příbězích, inspiraci, leadershipu a podobně. A já mám pocit, že tady v té knize je kdyby vlastně vyp... Vystíženo úplně všechno z těch highlightů z několika knih, jo. že ten Baťa to měl fakt podchycený a zajímá mě. Mm -hmm. že, Jestli si dobře pamatuju, tak vy jste ji už vydala i v angličtině a že ta ano. kniha šla do světa. Je to tak? Šla. A tam mě to třeba trápí moc. Kdyby nás jako poslouchal někdo, kdo by mi s tím uměl pomoct, mm -hmm. tak to je třeba jedna z věcí, co jsem nezvládla, a co jako dokážu každý den skvěle odložit. A vím, že je to to malinko, co mám udělat. A tehdy se toho překladu ujalo pán. A já jsem si myslela, jako jak jsem našla někoho naprosto fantastického. Ale ta zpětná vazba od těch rodilých mluvčí je, že pro ně mm -hmm. je to těžké, že on ta inspirace, tahle je psána současným jazykem. A je tam ta lehkost, to je dnešní češtiny. Mm -hmm. Sem tam je tam přímá citace Bati a ten čtenář to zvládne, jo. jste ji četl. Ale v té angličtině on to opravdu přeložil tou angličtinou třeba ta 30. 40. léta a je tam údajně cítit to, že to překládal mm -hmm. starší prostě překladatel a jako rodilý mluvčí a já ji musím nechat předělat do té čtivé lehké angličtiny a každý den to úplně skvěle odložím, že teda jako mám vždycky takové ty nápinky, jako komu bych napsala a tady se učím baťoviny v praxi, že to musím udělat. Takže jako ona ano, prodává se všechno, ale ta česká je teď ještě daleko úspěšnější a že si svým životem. Mm -hmm. Já bych potřebovala, anebo byla bych ráda, aby si tak žila i ta anglická. Ale tam je ten můj blok a to je třeba, o čem jako neustále ten Baťa mluví. Ta myšlenka je všechno. Mm -hmm. Já jsem mi psala s úplnou lehkostí tuhle knížku. Já jsem vůbec nepřemýšlela nad tím, jak by asi chtěl čtenář a jestli jako je nebo není dost dobrá. Já to, co jsem uměla a znala, tak jsem dala na papír. A třeba ty, mm -hmm. jako ty původní, jako, a, jako, to je fakt krásné, jak i ty baťoviny se učíte skrze tu praxi, jako ty první reference na ní, i od lidí, na kterých mi jako záleželo, jako nebyly pozitivní. Ne, jako, jako já jsem na to fakt jako slyšela, jako je to moc filozofické, nutíš ty lidi, aby se sebou něco dělali, tohle ti jako nemůže fungovat, jako toho je tolik a jako víš, hmm. ty toho chceš po těch lidech moc. A já říkám, po ní nechci nic, jo. jako to jak to fungovalo u Baty a tak. A tehdy jako taky jako jsem oslovila některé, aby ji vydali a ono jako to úplně ne a pak říkám, hele, tak jako jestli já něco Baťovsky nesnáším, tak když tu práci nedokončíte, proto třeba mě tak blokuje ta anglická, ona mm -hmm. je a stačí ti těch pár metrů do toho cíle, ale ty je neuděláš. Mm -hmm. Tak já vím, že dokud ten překlad ještě víc neučešu, tak to všecko bylo prostě zbytečné. A já si fakt jako se něčím u těch baťovinách řídím, tak kdo nedokončil, jak kdyby nezačal. To byl třeba i můj motor, kdy jako dostudovat všechny školy a tak, ať to zavřeš, že je prostě jako by splněno. A já když mi jako řekli, hele, jako o, víš, jako hm, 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 já říkám, no nic, tak jako já to vydám sama. No tak to vydej sama. A ono si to žije. Hmm. Ale jako je, je, to potřeba, jako, tak jak, a to říká ten Baťa, že nás fakt jako blokuje strach a lenost. A jako fakt, jako v 80% je to lenost. Hmm. Tak já jsem s tou anglickou a, taky jenom líná. A uděle. mimochodem, když jsme u toho, u té lenosti, tak uh, měl na to Baťa nějaký tip, jak plac, pr pracovat s lenochama? Zvedneš se a jdeš. <laughs> jako tam Jasně. jako Už fakt ak... nic jiného není. A, a co je velmi důležité, přestal se během let tím trápit. Pro mě je třeba fakt fascinující znovu poznávat, že ta firma Baťa není jako... Prostleskávací, pojď, to mé, to dáš, pojď, mm -hmm. pojď, my ti fandíme a tohle. Ne, oni by vám dali celý fakt jako ten návod. Takhle, takhle nám se to dělá nejlíp, budeš to dělat takhle. Když dokážeš si to udělat líp, můžeš. Mm -hmm. To je vždycky na co fakt jako upozorňuji, protože lidé si myslí, že v té firmě Baťa se všichni jako jenom rozvíjeli a mohli tvořit, jak chtěli. Nemohli. Mm -hmm. Ty máš systém a můžeš ho porušovat v jeden jediný moment, když ho zdokonaluješ. Jestli nemáš výsledky podle starého systému, nemůžeš říct, že ho nebudeš akceptovat, jo, jako to neexistuje. To by se jako neuřídilo. To je jak dneska lidi. Mají návody na všechno, nedělají je a stejně vám řeknou, že to nefunguje, jo. Jako, to je, ale jako, že ještě fakt čím hlouběji jdu do toho batitím, si uvědomuju, jak je to jednoduché, Vždycky je to postavené jenom na tom jednotlivci, a to je ta odpověď na vaši otázku. Ono fakt jako motivovat nejde. To je to, co ten baťa se musel během let naučit: že ty prostě nemůžeš trávit svůj život tím, abys pořád všem říkal, pojď to dáš. No tak buď to ten člověk chce dát. A to je přesně to, že v momentě, kdy to chce dát, tam se spustí jiná životní energie. On pro, začne vymýšlet, jak toho dosáhnout, ale mhm. jinak. Vy mu musíte diktovat, jak on toho mm. dosáhne. Nedosáhne. Tam není to vnitřní chtění. Takže on jako pokud viděl, že ti lidé jsou líní a mají ten strach a všechno, tak vás tam nechají v nějaké té úrovni, mm -hmm. ale jako i to povýšení. Oni vám ho nabídli jednou, jo, nebo mm. cestu do zahraničí. Mnoho lidí se na to podívají. Dej, to bylo povrchní, jo, tak jako buď ber nebo neber. Jenomže to ne. To je vlastně jako, oni vám dají tu šanci. A pokud v tobě není takové to Toto jsem vždycky chtěl, bože, díky, díky za tu šanci a uděláte pro to maximum. Ale tam já nevím, a to, tak mm -hmm. při první překážce, to prostě zdáte, ta firma neplýtvá časem a energií. A pak jako je tam ještě ta hlubší myšlenka toho bati. Komu ty věnuješ tu svoji energii? Ty tam můžeš mít 20 lidí. Z toho prostě 15 bude takových Tomiků, jo, a tohle a tak. Nic z toho stejně nebude, ale těch pět je tam prostě nadržených na ten výkon, na to, že chtějí. Jsou ochotní prostě na sobě pracovat, jo. Mm -hmm. Ale vy se k ním nedostanete, protože pořád tam jako to tak nějak, jo. A to je to, co on jako říká, že nejde. Hmm. A to pak to jde ještě hlouběji, kdy on říká, jako, že fakt jako ten výkon a takový jako by ten životní optimismus mají lidé, kteří se v životě museli s něčím poprat, prostě něco vybojovat. Hmm. A vlastně čím víc vybojujete za jiné lidi, tím je zpomalujete. Tím víc si vlastně učíte, že jsou na vás závislí. Už jsem zase dlouhá, že? Hmm. Povídíte, a ne, ale že, jako, že jsou fakt jako na vás závislí. Vy se vyčerpáte, je nevedete k té samostatnosti. A vlastně to celé chcípne. Protože jako proč ty věci děláme? Aby jsme tu zůstali trvale. Jenomže když je to navázané jenom na nás, to je stejné jak s dětma, tak s náma to odejde. V těch lidech to prostě nezůstane. Takže ono je vlastně na tom Baťovi krásné, jako nejednoduchý. Mm -hmm. No, já jsem právě, jak jste takhle hezky o tom mluvila, tak jsem si to v hlavě rekapituloval ve vlastním příběhu, protože moje práce je vést lidi už mnoho let, a rozvíjet je a je sekara rozdíl, jestli ty lidi mají tu, tu, tu vnit ten vnitřní motiv, tu touhu něco dělat a něco dokázat, nebo tam jsou ty lidi, kteří čekají, až já přijdu a najdu jim ten spínač té motivace, pseudo motivace, zapnu ho, ono to chvilku možná funguje, ale pak je to zase dokola pořád stejný. A tam mě napadá jedna věc, že oni by. Samozřejmě Samozřejmě dneska všichni chtěli mít ty lidi, kteří jsou sami inspirovaní pro to, něco dělat víc a být úspěšný, ale tak si říkám, jak musel být důležitý ten výběr těch lidí do té firmy. Jo, protože lidí je mnoho, ale jako těch, kteří fakt jako jdou do akce a dělají třeba víc než musí, tak těch už tolik zase není. Hele, to nebylo ale ani za toho Bati. proto je tam potom tak důležitá ta firemní kultura, která hmm. vám to jako udrží. Hmm. Vy potřebujete pár těch zapálených, který dokážou nastavit ty hmm. hodnoty, udržet ty hodnoty a být vzorem těch hodnot. To je taky jako velmi důležité. Hmm. A jenom tak jako na okraj ten baťa se tohle učí celý život jako jestli je něco můj handicap tak to, že jako já bych to za ty lidi všechno nejradši dodělala naplánovala mm -hmm. a podobně a tam mi to začne blikat jako ta baťovina ve velkém a tě nechám mm -hmm. ať jako tvoří a to a ono se jako říká že je to ještě daleko těžší pro ženy mm -hmm. proto třeba fakt jako osobním referentem tím člověkem který vám jako pomohl se v tom životě orientovat v těch baťovinách tak jako nebývaly ženy že jako mm -hmm. ti muži jsou ještě takový, že ti ukážou cestu ale nechají tě, ať se že si se po ní vydáš. Když už se vydáš, tak ti občas jako pomůžou, tě podrží, mm -hmm. dají ti jako napít svačinku, ale musíš si to očlapat sám. Ty ženy jsou takové, jako, že to jako, tak jako rádi odběhneme, zařídíme všechno a myslíme si, že pak to bude fungovat. No právě tehdy to fungovat nebude. A Baťa sám se tohle jako učí asi velmi dlouho, protože jsou známé ty zápisy toho osobního oddělení, dneska mm -hmm. bychom řekli personálního, kdy on jim tam opravdu dotáhne každého bezdomovce, žebráka, klíře, že prostě, když se mu dá ta šance, tak přece jako bude fungovat, přece uvidí ty benefity pro ten jeho osobnostní rozvoj, pro ten i sociální rozvoj. A jako jako velmi těžce mu vysvětlovali, jako pane Batě, 90% těch lidí takhle nežije, protože musí, ale hmm. protože chce. Hmm. A to je ten podstatný rozdíl. Takže i tohle se jako Baťa učí dlouho. Hmm. Hmm. Ještě po poslední věc před tím, <laughs> před tím naším hlavním tématem. Uh, tak je uh, ta věc, že já si myslím, že ten uh, schopný lídr právě umí delegovat tu práci a nedělá to za ty ostatní lidi. A mě by zajímalo, jak ten Baťa to zvládal, protože já tak z toho cítím, že on byl jako zaměřený právě, aby se to dělalo všechno správně jo, a dobře a ještě lépe, než je to možný. Jak, jak přistupoval k tomu jako delegovat věci? Jo? Dát tu důvěru právě někomu jinému? Uh, jinak to neuřídíte. To jako jinak nejde. On hmm. taky jako je vlastně donucený do toho stádia že když to bude stát celé na něm, o to už to bude jenom horší, protože to přerostlo tu určitou míru. Ale jakože takhle, jakože až orientovaný, jako jde, on dělá spoustu chyb a spoustu i těch lidí, co na něho vzpomínalo, tak říkají, že v některých věcech on byl právě neprecizní, roztěkaný, protože spoustu mm -hmm. myšlenek všeho a on věděl, že právě, když to potřebuje precizní a dokonale, tak už to musí dělat někdo jiný. Mm -hmm. A uměl ty lidi najít, uměl jim dát tu vizi, uměl je nechat tvořit, ale tam je ještě důležitý jeden aspekt. Baťa se obklopuje lidma, kteří jsou silnější anebo stejně silní jak on. To jako říkám na to, nikdy nezapomínejte, že jako fakt ten top management kolem Bati, ale i vedoucí díle na tak, oni se klidně pošlou do háje. To není jako, že co řekne Baťa je svaté a Baťa miloval, když mu ty lidi argumentovali. Mm -hmm. On jako by fakt neměl rád takové to, si z toho sedl na zadek, protože prostě Baťa, jo. Mm -hmm. jako a to to jako třeba asi Čiper to s ním uměl diplomaticky. Hugo Vrčka mu to řekl prostě na tvrdo a stejně tak jako Hodač a podobně, jako ti mu řekli, ale jako ty o tomhle nevíš nic. Ty umíš šit boty a já ti říkám, že je k tomu potřeba tohle a tohle. Mm -hmm. A on byl natolik chytrý, že jako to uměl akceptovat. Toto si myslím, že byl největší přerod jeho ega, mm -hmm. že když vlastně chce dosahovat těch větších věcí, chce, aby to rostlo, tak nemůže a nesmí mít vždycky pravdu. A nesmí to stát na něm. Hmm. Což u mnoha lidí trvá dlouhou dobu, než to, než to ego jim to vlastně dovolí. Ale jako to přijmout. Že já, já i teď, jak jako znovu zase sedím u toho archivu a dělám tu dvojku v uvozovkách, ona je jiná teda, jako je hmm. jinak pojatá, tak a, si vlastně uvědomuju, že mě fascinuje ten Baťa, jak na sobě dokázal pracovat. že A ve finále je to neskutečně jednoduché, že my třeba fakt jako úplně zuby nechty držíme něco, jako že mám tu naši představu o důstojnosti, důležitosti, nepostradatelnosti. Mm -hmm. A že vlastně jako až v momentě, kdy to pustíte, tak je to ještě silnější, ještě větší a funguje to úplně jinak. Ale že paradoxně takové to naše, jako aby nám na to někdo nesáhl. A teď, když to budu řídit, tak vlastně máme třeba fakt 40-50% výkon a vlastně v momentě, kdy... A jako proto mě fakt jako ten Baťa, to prostě ono to totiž zní všechno tak jako vtipně. Jako já, když na té přednášce řeknu, že třeba jako moje oblíbená myšlenka od Tomáše Baťie, je, aby jsme se neposrali sami ze sebe, jako ze svojí důležitosti, mm -hmm. tak na to všichni udělají, ha, hi, hi a zapomenou to, jo, prostě to slyší slovo neposrali. To je celé. Ale vlastně to je tak hluboká a skvělá myšlenka, hmm. že my vlastně tolik životní energie tratíme tím, jak vypadáme, co si o nás kdo myslí, co prostě, jak tohle, tamto, jo. A vlastně to, co je podstatné, co fakt jako můžeme tvořit v těch svých oborech, tak to děláme z 10-20%, protože tam je to, jak u toho vypadáme. Hmm. Ono tomu světu je to jedno. A to jako nikdo z nás moc jako nechce chápat. Hmm. Toho se bojíme. Hmm. Obzvlášť v dnešní době. Uh, no, pojďme, Gáby, na to hlavní téma. Uh, a to je téma finanční gramotnosti, protože jestliže něco významně ovlivňuje kvalitu života lidí, tak hned pozdraví si, myslím, že to jsou peníze a schopnost s něma správně fungovat. A mě by zajímalo, co se vám prvního vybaví, když se řekne finanční gramotnost podle bati? Že člověk, který není schopný hospodařit, teď citu, cituji jeho. Mhm. Člověk, který není ho, schopný hospodařit, uh, se vlastními financemi, nikdy nemůže zodpovědně jako hospodařit s těma svěřenýma. Proto vás prvně co, naučili u těch baťů si srovnat svoje domácí finance, změnit mhm. úplně ten mindset k tomu pro spoustu lidí i v dnešní době, jsou peníze nebo mít peníze, něco z prostého, anebo se toho bojí že se fakt jako zeptáte lidí, jako kolik mají třeba naspořeno, jaké jsou závazky, kolik vydělávají a pro ně je to pomalu, jak kdybyste se jich ptal na intimní život, to za prvé. Mm -hmm. My o tom nemluvíme. A za druhé, spoustu lidí je, kdyby se i bojí podívat na tu pravdu, tak můžu si to ještě koupit, nemůžu si to koupit, jak dlouho si třeba na to budu šetřit. jo, Takže tady ta věc, že vy jste prostě tohle měl v sobě, vy jste přesně věděl, co můžete a nemůžete. A to funguje na obě strany. To není jenom o tom, že ty peníze nemáte a utrácíte hodně. Vy je i máte, ale utrácet nechcete, protože vám to přijde takové jako jestli si to zasloužíte, jak to bude vypadat a podobně. A tam mě se třeba líbí neskutečně ta baťovská myšlenka. Kupte hmm. si, co chcete. Pokud si na to ten člověk vydělal, nepotřebuje si na to půjčovat, má zajištěné opravdu to fungování na to dané období dopředu a tu věc si kupuje jako odměnu, sám pro sebe. Hmm. Že oni se na to dívají i z tohoto úhlu pohledu. Nekupujete si drahé velké auto, neplatíte si drahou dovolenou proto, aby vám to tady jako Máňa odvedle záviděla. Jo, anebo proto, že soupeříte roky se svým bratrem a podobně. Hmm. To ti řekl, v životě ne. Kup si to kvůli kvalitě, designu, technologii, hodnotě, že se ti to líbí. Že oni úplně jako, protože když se řekne Baťa, tak pro spoustu lidí je to ošetření. Jo. Ale hmm. oni i mají to, co jste vlastně našel na těch ročenkách mladého muže, mladé ženy? A o těch asi budeme mluvit, kdy oni mají jako opravdu vydělávej, rozumně vydávej a potom šetři. Mm -hmm. A jak ale tady tohle všechno vlastně teda učili ty lidi, protože to je docela takový jako obsáhlý systém. Hlavně jednak je to ty lidi učit, ale pak, aby se to vlastně všechno dodržovalo, protože mi to přijde, že toho je docela hodně. Ale a tak... v dnešní době mimochodem, protože já už v tomhle v téhle oblasti působím mnoho let a vím i v dnešním století a v dnešním roce, že mnoho lidí to absolutně neumí. Už i ty principiálně základní věci, které ten Batia tehdy říkal, tak dneska pro lidi třeba jenom vlastně říct Vidět příjmy a hlavně výdaje té domácnosti, no tak dneska mnoho lidí neví, jako, jaký jsou přesně výdaje. Neví za co. Mám jo. Pošlu, oni mají fakt tabulečky, rozpisy, přijímací pohovor k baťům, druhé, třetí kolo a už jste jeli. Kolik tě to stojí týdně? Oni jedou na týdenní bázi. Kolik tě stojí jídlo, kolik tě stojí bydlení, kolik tě stojí otop, kolik tě stojí rozpočítané fakt jako dárky, Vánoce, narozeniny, zábava, sport, úspory, všechno. Tam se veřejně mluví o tom, komu dlužíte, jakou částku, kdy vás odluží, kolik si prostě budete spořit s každém zdy. Oni ani neuznávají to, že to, co vyděláte, tak dáváte jenom na splácení. Hmm. To oni vám řeknou, ty se za to potřebuješ odměnit, toto nikdo prostě nevydrží. Že ty vyděláš, zaplatíš to nejnutnější, zbytek jde na splátky. Že tam musí být vždycky nějaký ten prostor pro tu odměnu. Že se to třeba fakt jako natahovalo. Firma Vaťa vás pomáhala oddlužit, jo. A potom oni fakt jako zakládají tu vlastní prostě banku, jo. Ale vyloženě i ten vztah k tomu přemýšlení tak, jak vám dokázali změnit to myšlení. A to byl třeba až ten druhý krok, jo. Jako oni taky třeba začínají prvně tady o těch financích. Že na jednou osobě nepotřebujete pořád pochybovat. Jo? To je třeba fakt v té inspiraci. Jo? A naučili vás prostě jako fakt být transparentní ve svých emocích a všechny tady ty věci, o kterých jsme spolu mnohokrát mluvili, mm -hmm. nebo já o nich mluvím v těch mm -hmm. podcastech, tak oni ti dokázali změnit myšlení, co se týče tebe sama. Tím pádem se začnete jinou optikou dívat na svět. Oni vás stejně naučili vnímat ty věci čas a lidskou energii v kontextu peněz. Jo, že prostě každý vyhozený papír, někdo to musel vyrobit, někdo to musel přivést, něco se s tím dalo udělat. A že každé to plítvání snižuje zisk té firmy, který mohl být mezi ty lidi rozdělený. A to už je zas i Otázka na to, jak je to koncepčně uvnitř té firmy. Aha. Jo, tam prostě, když ten Baťa říká, jako z haléřů miliony, z kapek moře, tak ví proč. Protože ty těch dílen máš tolik, že když prostě jako fakt uspoříš stovku na každé jako denně, jo, kde jak se ti to propíše, co za to prostě můžeš udělat. Ale to, je to že ti lidé viděli ten odraz těch Úspor, buď sami ve svém příjmu, anebo v tom, jak mohla růst továrna, jak mohlo růst město. Oni z toho mají benefit. To je třeba jeden z hlavních bodů, jo? kdy ten baťa říká: Ty lidi nebudou dělat věci, kterým za prvé nerozumí, a za druhé z nich nemají prospěch. Takže oni tohle uměli převést na číslo. A to je to, co já říkám často, že ten systém byl opravdu win-win. Ty uspoříš, my uspoříme. A můžeme si víc rozdělit, jo. Že jako dneska chtít i po těch lidech, aby se chovali jenom zodpovědněji, víc šetřili a všechno, a oni z toho nic nemají, jenom víc práce nebo víc starostí. Proč hmm. by to dělali? Hmm. Jako to je taková ta baťovská logika. No a pak to, že opravdu firma Baťa měla vlastní tisk. A tak, jak ho využívali ke všem těm sebe tvořícím věcem, tak k těm financím. Teď to je tam úplně jako téměř jako co vydání, tak jak můžeš někde uspořit, proto aby ti víc zůstalo a ty se za to mohl odměnit. Nebo jak víc ekonomicky uvažovat o těch věcech. Proto já třeba fakt ze začátku, já jsem bývala úplně marná, když mi někdo u těch studentek, Baťovi školy práce, u těch mladých žen řekl, no to byly takový hospodníky, že... A jo, vždycky, že tě jo. Protože ta holka už se na tu polívku, která jí stála na plotně, dívala ekonomicky. Oni věděli, kolik vás to stojí, jestli to vaříte na plynu, na elektřině nebo na tuhém palivu. Proč toho nebude vařit pět litrů? Protože jsou na to dva, museli by to jíst prostě čtyři dny, na druhý den už ti to leze na nervy. Jak je to zbytečné, že se vytratí ta emoce, jak je to plítvání. A oni vás v tomhle, co se týče plítvání, naučili i třeba v tom kontextu vychovávat ty děti. Ty, když to rozbiješ, ten táta o to déle musí být v práci. A to je třeba fascinující, jak ta firma Baťa udělala ty malinké dílničky pro děcka, a hmm. si to jdou zkusit. A ať se jako fakt jich tam nechali třeba jako hodinku, dvě dřít, jako v úzovkách, na těch hračkách, jo. Aby prostě věděli, že ten táta takhle dře 8 hodin, aby se koupila tahle hračka. Takže když jí to děcko roztříská, že se ty věci neberou z ničeho, no. Hustý. Je to, je to hustý. A já si to zase beru v kontextu toho dneška, jak vlastně jako kolik, s, s čím vším, jak se plítvá. Jo, ale... A jak vlastně i těm, i těm dětem tohle nikdo ne, moc neukazuje. A že vlastně teďka jsem někde četl hezkou, myslím, že od Cyrila Hešla takovou hezkou větu, že se úplně vytratilo z retoriky třeba k dětem říkat slovo až. jo, Dostaneš to až třeba na narozeniny, jo. až na Vánoce. Že tam je ta doba, kdy to dítě se na to těší. Že vlastně ty rodiče to dělají všechno hned. A kupuje se spousta zbytečností, ze kterými se vlastně plítvá. Plítvají se ty zdroje veškerý. A vlastně mně přijde, že potom ty lidi, a primárně třeba v dnešní době ty děti, potom nemůžou znát moc tu hodnotu. A že tady tohle, co říkáte, přesně úplně i úplný opak toho. Víte totiž, co by stačilo? Jedna jediná věc, aby jsme se začali jinak chovat k financím. Uvědomit si to, co si uvědomil baťa. Hodnota času. Hmm. Prostě čas. Já nevím, možná jsme už o tom mluvili v nějakém spolupodcastu, nebo jsem to někde zmiňovala, ale vlastně celá ta finanční gramotnost a vnímání financí v kontextu času. Nevím, jestli jsme to spolu měli, ať se neopakuje. Ne, ne. Tak Baťa má ty dvě slova. Služba, tu jsme mm. projeli několikrát, mm. a čas. Mm -hmm. A mám řekne, že čas je největší spravedlnost na světě. To je úplně jedno, jestli jste to vy, já, jestli to bude v Brně, ve Zlíně, v Horní, Dolní, ta, tadyhle taková maková teta, to je jedno, kdo. Mm -hmm. To je úplně jedno, jestli jste fakt muž, žena, věk, a prostě sociální postavení, protože i když budete nejbohatší člověk na světě, dostanete 24 hodin. Tečka. Stejně tak jako ten největší chudák. S tímhle se nedá kšeftovat. Vy nedostanete 28, 30 za odměnu, že jste byl hodný. To, jaká je pak kvalita toho stráveného času, to je věc druhá. Nedá se s tím ani kupčit. Jo? A to jako už změňují ty baťoviny. Že kdyby jste se fakt dostal do těžké životní situace, kdy vám umírá partner, dítě a chtěli jste polovinu své životní energie někomu dát, Nemůžeš. Máš fakt jenom těch 24 hodin. A teď ten baťa se úplně jinak dívá na ty lidi, co chodí pracovat do fabriky. To nejcennější, co člověk má, je jeho čas. On ho tráví v práci. Takhle třeba vysvětlovali těm prodavačům, obchodním zástupcům, mm -hmm. proč si vždycky zasloužíte něco navíc, než jenom dobrou službu a dobrý produkt. Že si ten člověk vždycky zaslouží při obchodním jednáním i zpátky tu energii. Protože to nejcennější, co máte, trávíte v práci, abyste vydělali peníze a skrz ty peníze si koupili to, co vám dělá radost. A to už jenom, kdyby si toto každý uvědomil, tak přestaneme utrácet za totální blbiny. Protože to je to, co říká ten Baťa. Kdyby jste se teď rozhodl, že vše, za všechny peníze světa si chcete koupit zpátky svůj čas, hmm. už to neuděláte. To, jak se vždycky říká, jako že máme šanci na opravu, na změnu. Hmm. S tímhle nikdo. Hmm. Nikdo, nikdy prostě. Proto oni říkají, když s tebou člověk dělá obchod, tak to udělej na férovku udělej to dobře a ještě mu vrať tu energii. Protože za ty peníze, co ti přinesl, to nejsou nějaké peníze. On za to dal to nejcennější, co má a v životě to nedostane zpátky. Jenom na to zkusme všichni myslet. Když se fak jako, protože vám to vždycky něco musí vracet. A když už ty peníze jdete za něco utratit, bože, ať ti to vrátí tu energii, ať ti to vrátí to nadšení, to, že ty jsi to někde nechal, ale jako nesmyslné utrácení peněz, že ty potom musíš trávit ještě prostě víc toho času a všechno Ti to vlastně v tom životě uteče. Je totální blbost. Proto vy najednou zjistíte, že jako to nepotřebujete až tak značkové, protože jako to tričko jestli je bílé a bude ze zary za pětistovku anebo od někud za pět tisíc, hodnotu ti to nedá, to tě ty baťoviny naučili na začátku, to je jako je prostě fakt jako jedno. A to nejcennější, co máš, je čas. Jsou to zážitky, je to rodina, je to, to, kdy tě ta práce baví. Ona tě baví tehdy, když ji nemusíš až tak dělat, když ji můžeš dělat. A to je to, co mi vám řeknou, jako málo kdo má takovou práci. Dneska my žijeme v brutálních klíšech, jako miluj svou práci. Jo. To i ten hmm. baťa řekne, že milovat máte manželku, manžela a děcka, ale ne práci, tu mějte rád, jo, prostě. Hmm. A jako je v celku jedno, jestli je to ta práce, nebo jsou to kolegové, nebo to, že je to dobře zaplaceno. Ne, něco tě na tom musí bavit. Mm -hmm. A ty za to dostáváš ty peníze. A ty prostě fakt jako je pak nesmyslně utratíme za kraviny, jo, aby jsme působili na lidi, kteří jako a to říká ten Batě jako úcta, uznání se nedá koupit. To nevyvážíš penězma. To vždycky vyvážíte jenom tím, jaký ten člověk je. A pod tíhou toho všeho, jak musíme kupovat nesmysly, aby jsme na někoho působili, tak nemáme čas sami na sebe, na vztahy. Takže ta lidská hodnota nám prostě klesá. Ale my si ty krávoviny kupujeme proto, aby jsme si tu hodnotu vyrovnali, stejně si ji nevyrovnáme. To je prostě jako úplně prostě fakt jako závod do slepé uličky. Hmm. A oni tohle jako uměli říct, hele tyho, zastav se. Takhle ne. A teď jako vám to jenom ukázali. A ono to vlastně úplně stačí. Že vy si najednou uvědomíte, že toho nepotřebuju víc tohohle. nepotřebuju víc tohohle, ale možná můžu mít o dva, o tři týdny prostě delší volno, protože si můžu vzít neplacené volno, protože těch peněz mám dost. A nebo prostě nemusím mít dvě práce, nemusím tahat přes časy, nemusím vzít každý kšeft a můžu fakt jako být s těma dvě dětma, můžu být s tou manželkou. Jo. To je jako fakt jako další skvělé téma, to si nechme někdy do, do budoucna. Mm -hmm. Jsou fakt ty baťovské vztahy, jak mi na to neskutečně fakt jako kašleme, přitom prostě pro ně je to úplně základ, s kým žijete, jak žijete a umět tohle tvořit. Že jako to jako je dneska jedno z velkých tém a v těch 30. letech je to pro ně jedno z hlavních, mm -hmm. protože oni si uvědomují, že všechnu tu energii, kterou ten člověk někde tvoří doma, jim pak nosí do té práce. A proto i třeba co se týče té finanční gramotnosti, tak byly mimo jiné tak jako vždycky vzdělávány ty manželky těch dělníků, jo. Protože to prostě jako nechceš doma holku, která jako má tu hodnotu, když ta kabelka stála jako x tisíc, jo. Prostě nesmysl. Ale to je zase to, jak my nejsme naučení budovat sami sebe, Mít tu hodnotu sami v sobě. Proto, když to bude dražší, když to bude nějaké, tak jako mě budou mít radši. No, nebudou. Budou tě mít radši za to, když jako fakt budeš zdravě sebevědomý, mít tu úctu, mít prostě fakt jako tu životní energii a ta se bere jako úplně jinde. Mm -hmm. Já se ještě vrátím trošku k jedné věci, protože já jsem teďka nedávno se bavil se svým kamarádem, který má jednu firmu a má tam x zaměstnanců a právě jsem se ptal, jak se má. On říkal, že jako to je nic moc, že tam mám právě mnoho lidí, kteří mají exekuce. No a že ty lidi mu tam rozkrádají potom různý majetek v té firmě a podobně, jak jsme řešili takový jako tohle téma. A teďka jsem si to zase napojil na toho Baťu, na ten systém výběru toho lidí a na to, jak on právě říkal, že nedostatek těch peněz ještě dluhy způsobují ten stres a že takový lidi v, tom, v, tom, v té firmě nechce. Tak mě tohle přijde úplně skvělý, ale říkám si v dnešní době, jestli vůbec jako by někdo byl ochotný jako udělat takový v vozovkách striptease v té firmě, že by řekla, protože já mám dojem, že někdy ty lidi se o penězích snad baví ještě méně, nebo chtějí bavit ještě méně než o sexu. Jo, že to je fakt mnoho. Je to citlivá věc. Mm -hmm. Ale přitom jako je to tak logický, to, co tady říkáte, a to, jak ten Baťa to měl, protože je fakt, když ten člověk prostě má málo těch peněz, neumí s nima pracovat. A ještě navíc jde do té práce, protože musí platit nějaký šílený dluhy. Tak s tím člověkem je potom úplně jiná práce, než ten člověk to má prostě srovnaný. Ale ten baťat to má jako roky jako pozor na to. to Já vždycky říkám: a asi bych měla vždycky začínat každý ten podcast, my se díváme na Baťu tou optikou, že jemu to vyšlo a vidíme těch 38 let té práce. Mm -hmm. Ale na začátku on tohle začne řešit, protože má přesně stejný problém. Takže nejprve musíš vytvořit systém, ve kterém se nedá kráct a je to prostě fakt jako hlídané, jo. Jako to je prostě říkám jako pozor na to, oni prochází tou Jakoby tak transformací, kdy máš továrnu a nejprve kolem té továrny máš plot a oni ti kontrolují prostě, co jako přinášíš, co odnášíš, jo, než se to během let prostě změní. A pak jako nebát se ty lidi vzdělávat, nebáce se je prostě jako zaplatit a neuděláte to s každým. To je ještě jako jedna věc, která nám vždycky tak jako nějak při tom baťovském nadšení vypadne, že prostě i ten baťa pochopí, že je to zhruba pro každého třetího, protože spoustu lidí se za celý život nepostaví či svým prostě problémům nebo tomu hmm. co nevyšlo. To už jako a víte, to je na tom to krásné, že to už člověk musí být osobnost ale to klidně můžete být dělník, který prostě jako umí přiznat, ale tohle jsem v životě nezvládl, pomoz mi s tím. Stejně tak, jako můžete být v uvozovkách úspěšný podnikatel a projedete spoustu těch peněz mm. a přijdete si pro tu radu. Že my jako by máme strach a to je taky jedno z velkých baťovských témat, prostě přiznat, že jsme něco nezvládli, že tohle třeba, jako o tom se málo mluví, že ten baťa se to musel naučit, že mm. spoustu věcí nezvládl. Jak z biznisového pohledu, tak z celospolečenského, tak z toho osobního. A on prostě v jeden moment řekne, jo, jako tohle jsem prostě podělal, tak jako, ať mi s tím někdo pomůže, nebo prostě jako, ale jako, dokud si to třeba nepřiznáme. Tak ono to souvisí s tou, s tou filozofií, hlavně se sám ze sebe neposrat. a tak to je fakt potom to, když se nám daří. No, mm. jakože... No přesně tak. Ještě tady u toho mě napadla jedna věc, protože mně je jasný, že ten uh, Baťa se to musel učit, že udělal spoustu chyb, přišlo mu tam spoustu failů, jasná věc. A mě jenom zajímá z toho podnikatelského hlediska, z těch začátků a té zadluženosti, uh, jak on to měl na začátku, protože on taky pravděpodobně musel jít do nějakých minimálně podnikatelského zadlužení, aby v vůbec něco vybudoval. No, on je jak, odlužený snad až od roku 26, 27 a pak říká, že jako fakt nejlepší dluh je splacený dluh. A třeba jako ten 22. bať a drtí drahotu, tak to jako, hmm. byli tak řeknu, že to bylo o hubu. A tehdy on vlastně fakt jako prohlásí to, že ty banky jsou jak půjčovny deštníků. Oni ti půjčí, když to nepotřebuješ, ale když to hmm. potřebuješ, hmm. tak to chtějí vrátit. A že to je takový, jako, že když fakt začne pršet, tak mi ten deštník vrátí, jo? Tak to k ničemu, jo? A ono vlastně tehdy ho fakt jako žalovali, zůstala ta jedna jediná, která ne. A to pak jako zůstali životní přátelé s tím majitelem té banky, ale on potom zakládá tu vlastní spořitelnu. A myslím si, že si teda jako tvrdě musel projít i obdobím, kdy musel uplácet, šmelit a prostě tyhle věci v těch začátcích. Proto potom když opravdu vás za něco propustili z té firmy Baťa, tak jako, tak jak vždycky lidi, no jako alkohol, tohle, to něco jste pokazil, vůbec ne, ale to byla krádež a úplatek. Krádež je fakt jako, že chyba charakteru. Tam pokud jako máte ve firmě tak silné to sociální zázemí a že jsou ochotní s váma řešit jakýkoliv prostě prohřešek, tak pokud ten člověk krade a vy nemáte mzdový systém omezený vrchem, Že ten člověk si opravdu mohl přivydělat, mohl ty věci řešit. No a úplatek, protože to prostě křivý trh s tím, jako ne. Tam existují celé školení na to, jak ten úplatek nevzít, jak z toho ven, jak ty lidi třeba případně, kteří vám ho nabízí, neurazit, ale nemůžeš vzít úplatek, to prostě jako fakt křivý trh. A podle mě je to to, čím ten bať asi projde, jo, ať už je to ta první světová válka, a cokoliv. Protože to potom můžeš chtít být nejlepší a je ti to stejně jedno protože to nevyhraješ, protože na tebe někdo někde něco má a to je potom jako by ta transparentnost, to je to, kdy on říká, že když se sprchuje, tak přemýšlí nad tím, jak by to vypadalo, kdyby se sprchoval veřejně. Proto oni třeba fakt, já vždycky fakt, jako teď vytahu ty baťovské vztahy, jo, kdy oni třeba říkají, jako proč fakt jako nemáš mít milenku a když, tak ji přiznej veřejně, jak to ty lidi stahuje a zžírá, jo. A to jsou pak ty jeho citáty, že ten strach, je horší, jak rána, protože když vám fakt jako někdo dá ránu pěstí, mm -hmm. tak vás to bolí. A, a ty to aspoň můžeš čekat, bolí tě to, zahojí se to, odezní to. Ale ten strach, to vás prostě rozežere zevnitř. A jak se lidi neskutečně bojí toho, že na ně někdo něco bude vědět, že se na něco přijde, jo. A tyhle věci, jak nás vlastně tohle paralyzuje a tahne dole, protože on vlastně celou dobu mluví o té tvůrčí energii. A to je jedno, jestli vám to prostě toho tvůrčího ducha. Žere to, že prostě někdy dlužíte, nemáte finance, stydíte se za to, nebo prostě někdy máte něco, na co nejste pišní, jo, protože v ten moment vlastně netvoříte, tak s takovou lehkostí, protože co kdyby někde něco. A ono se vždycky najde někdo, kdo to na vás vytáhne. Tak prostě je, no. Takže jako čím více tomu ten člověk umí postavit, a tam se zvrátíte na začátek těch baťovin, no. Však, když jsme na to vyspaní a na jezení, tak se nám tomu prostě staví líp. Mm -hmm. Když tím tak přemýšlím, tak někdo právě si může říct, jako jaký, jaký ten baťa byl takový jako, jako pedant a vytvářel ten systém všeho vlastně. A, a mě zajímá, jak o tom mluvili ty lidi, kteří to zažili? Protože vy jste potom jako se mm -hmm. snažila že jo, potkat se všema možnýma lidma, který nějakým způsobem mohli zažít uh, tenhle systém, tuhle filozofii. Uh, tak kdybyste to měla v krátkosti zkusit nějak popsat, jak oni o tom Mě. všem mluvili? Neskutečně mrzí to že v těch 20 jsem si vlastně neuvědomovala tu hodnotu. A to je třeba jedna věc, kterou bych chtěla dokončit. Jsou ty moje první knížky. Mladí muži, mladé ženy. A tam byly ty rozhovory s těmi absolventy. Víte, že je nepřenositelná ta zkušenost. Mně bylo fakt jako těch 19-20 a jim bylo 90. Já dneska fakt jako regulérně, říkám to roky, všichni mi nejlepší kámoši jsou mrtví a všichni čekají nějaký drama. Žádné není. Mezi náma byla díra 70 let. Uhum. Mně bylo fakt 19-20 a já jsem si říkal, ty vole, tak tohle chci. Protože pro mě bylo fascinující, že úplně jedno, jestli jste muž nebo žena. Vypadáte skvěle, je vám 90, máte oči 20-letého děcka a jste v tomhle věku nadržení na svět. Vás to prostě baví. Jo, jako já jsem jim nestíhala. Když umřel Jobs, tak oni se mnou prostě jako hovořili, jaký byl, jaký nebyl, jak mm -hmm. se budou vyvíjet akcie Apple. A já opět říkám, nevím. A tam dědovi prostě 90, jo. Mm -hmm. A jako oni jako neskutečný rozhled. Jenomže co, vypotkáte jednoho, dva, tři, řeknete si, no tak zvláštní partička. A pak jich potkáte 30, pak jich potkáte 50 a říkáte si: Hele, tady jako je něco divně. A teď jako přesně slyšíš, baťa, drill, hmm, tohle. Hmm. Jak to, že ti lidi v sobě mají tu lehkost, to nadšení, jak to, že to funguje. A to je prostě to, že dneska řeknete, baťa, všem tam vyběhne ta disciplína, ten drill, a jak je to humus. A přesto, přes ten drill a tu disciplínu, protože my nechceme drill a disciplínu, protože si chceme uchovat tu lehkost, tu volnost. Hmm. A to je vlastně to přesně to stejné, jak s tím leadershipem. My to chceme všechno řídit, proto to držíme, neuřídíš nic. Až to fakt jako prostě pustíš mezi ty ostatní lidi, teprve tehdy řídíš a tvoříš. Hmm. To je ta podstata. A to je stejné s tímhle. Nechci disciplínu, jsi, baťa, to baťáte je jenom tady pravidla a tohle. Já chci jako tu volnost a užívat si to aby měl tu volnost a užívat si to, tak se ta disciplína stane tvojí součástí. Ty nad těma věcma nepřemýšlíš. Vám se uvolní hmm. takové kvantum energie. Vlastně to pak najednou celé funguje. Vy prostě jako nejste podrážděný, unavený, protože jste najezený, vyspaný. Vy prostě tím, že jako občas se hýbete, tak vypadáte líp. Tím, že si občas něco dopřejete, umíte se odměnit, tak si umíte hezky obléc. Máte čas na kámoše, takže máte zážitky, klape vám to doma. Ty toto všechno děláš skrz tu disciplínu. To jako prostě jako co si ty lidi myslí, že je to v životě zadarmo, že máte čas na partnera, že máte čas na děcka, že se člověk věnuje sobě vůbec, ty baťoviny se na to dívají, že v momentě, kdy ty tvoříš i ty vztahy, kdy máš čas na to prostě fakt jako se pověnovat sám sobě, abys i dobře vypadal, dobře se cítil, toto je potom ta baťovská disciplína. Jenomže my jsme naučeni, že je to prostě humus disciplína tak pojďte někomu říct, že to je super, pojď, budeme mít ten drill. No tak každý úplně, uh, jenom toto ne, jo, prostě. Oni vás naučili k tomu mít vztah že my fakt nejsme ani třeba naučení v těchto věcech jít krok po kroku. A ti, jako ti staří baťovci, ti to uměli prostě dokonale. Oni nemuseli přemýšlet nad tím, kde ty věci mají. Oni to věděli za ty roky. Oni třeba fakt příjmy a výdaje. Oni byli schopni vám každý den říct, kolik mají na spořícím účtu a jak se to vyvíjí a kam by třeba měli investovat. To byla častá jejich otázka, jestli náhodou, nevím, kde teď jako by to šlo třeba líp a podobně. Mm -hmm. Oni byli fakt jako naučení přemýšlet o pasivním příjmu o tom prostě, jak by měli pracovat peníze, co ti dělá inflace, jo. A to si řekneš prostě děda 90, jo. A děda 90 moc dobře věděl, že jako tohle vyděláš v úvozovkách ničím, hmm. jenom se o ty věci musíš zajímat, jo. A to nebylo, že by to uměli. Teď jako oni jako prostě si uměli říct o tu radu. Oni jenom tak jako zhruba věděli, jak by to mělo fungovat a už si šli potom, aby je to někdo naučil, aby jim někdo řekl, aby se nechali poradit. Hmm. Opět hustý. No. Poslouchal bych to, bych to uh, dlouho, ale čas se nám krátí. Ještě než vám položím další otázku, aby něco z té finanční gramotnosti, co, na co jsem se nezeptal, co jsme nezmínili a co tam bylo stěžení v rámci těch baťovin. Určitě jako opravdu to, že to dostáváte na týdenní bázi. Pro ně fungovat na měsíční bázi je moc daleko. Jeden z baťovských jako termínů je ohledání mrtvoli. To je to, když jdete cokoliv kontrolovat anebo řešit po měsíci. Takže oni jako i proto měli to týdenní vyplácení mést, byli si vědomi toho, že ty lidi se jako na ty finance nerad dívají, takže změnit jim nejprve ten vztah k tomu, aby vás to fakt bavilo, že vidíte, jak ty peníze fungují, vidět ty peníze v těch každodenních jako věcech, no a pak určitě ty úspory jako to opravdu na to nezapomínat, že oni těch 10% zemzdy jako si spoří a v té práci jste byli finančně zodpovědní za svůj kariérní růst. Jo. Mm. Tam prostě, když jste byli fakt šéfem, vy jste na to musel mít naspořeno. A samozřejmě pro všechny ty, kdo jsou trošku chytřejší a do toho vidí, tak si podle mě nemyslím, jako, že to bylo něco, z čeho by ty lidi jako třikrát denně tleskali, jak je to super, mm. že ti někdo bere 10% prostě zemzdy, Ale oni věděli, že když to těm lidem nedají na tvrdo, tak to prostě spořit nebudou. A hmm. pak, co je ještě zajímavé, že přišli během let na jednu věc. Jak se to přesmikne v té hlavě a nemusí se to přesmiknout úplně správně. A to je v momentě, kdy jako fakt začnete spořit, najednou ty peníze máte a pak přijde ten problém, že začnete škudlit. Takže jako tam jsou pak i zapsané jako fakt jako ty případy, kdy ten osobní referent přijde a říká, hele, ale ty už máš na spořeno tolik. Kup si auto. Jeďte někam. Kupte hmm. si tohle. Ušetří ti čas a zlepší domácnost tohle, že zase jako opravdu ti lidé jako nic nepotřebují, jenom mám peníze. Tak oni vám řeknou, že pokud s těma penězma neumíte pracovat ve svůj prospěch, že vám to vytváří buď životní energii formou zážitků, anebo úspora té dřiny, tak je to blbě, když ti to leží jenom na účtě. Hmm. Takže oni se pak začnou věnovat tomu tématu, kolik potřebujete, aby když rok, dva, byste nepracovali, jo. Ale to je i to, kdy jako třeba opravdu ta firma Baťa, to jsou dneska věci, si nedovedu představit, jo. Že u Baťů jste prostě ze svém mzdy platili dvojité sociální a zdravotní, jo. A důchodové. Protože Baťa tehdy říká, že to, co chce stát, je tak směšné, že z toho v životě nikdo nikdy nevyžije. Takže vy jste si to všechno platili ještě jednou mm -hmm. a zůstávalo vám to zas taky na firmních účtech. Že když prostě se vám cokoliv stane, tak byste byli úplně v pohodě, protože vám zůstala zachovaná výšem mzdy, tak jako byste v té práci prostě byli. A někdo se o to postaral. Ale víceméně jste se o to postarali sami, protože jste si na to naspořili. A pardon, mi tam ještě možná unikla jedna věc. To týdenní vyplácení těch uhum. peněz, to bylo teda přesně, to, přesně tohle z jakého důvodu? Proč týdně? Tam jsou dvě věci. Protože máte pět pracovních týdnů, mm -hmm. takže udržíte to tempo. To, mm -hmm. O tom jsme asi určitě mluvili, mm -hmm. že jako pracovní týden u Baťů začínal mm -hmm. ve středu, ne v pondělí, takže jako žádné uvzdychané mm -hmm. pondělí neexistuje. Protože potřebujete fakt jako ten, jako vytěžit to zase, tu pracovní dobu. A dneska je to takové, jako že čtvrtek je malý pátek a pátek jako to už... Nemůžeš jít někam přednášet v pátek po obědě, mm -hmm. protože to už jsme všichni mentálně na víkendu a ještě postgastrální demence, takže ty tam nechceš být, ty lidi tam nechce být a je to zbytečné. Takže oni tohle <laughs> uměli rozbit, ale je tam zajímavá ještě velmi jedna věc. Nestačí, že vám přijde ta velká odměna. Vy si musíte mh, za pět dnů, jsme, ještě pět dnů jsme schopni si pamatovat ty emoce navázané na tu práci. Firma Baťa velmi silně pracuje s emocema a ne jako po nějaké tady jako jenom té psychologické stránce, ale já bych snad řekla až jako po té technické, protože vy když máte fakt jako tvrdě odpracovaných pět dnů a potom ti přijde ta nadstandardní odměna, tak pro ně bylo důležité, aby v tom mozku se uložilo to, že za tu dřinu přišly tyhle skvělé peníze. Protože když by to bylo až moc daleko, až třeba za měsíc, tak vy máte zafixovanou jenom práce, dřina, práce, dřina, jo, prostě a jenom. Pořádávám ten výkon a nic, a pak někde na konci měsíce. Takže ve vás velmi dlouho zůstává pocit, že pracujete bez odměny. Pro ně asi by bylo nejideálnější, že byste si to odnášel denně, ale to už by pak nedalo tu částku. Takže byste denně odcházel s informací, kolik jste si vydělal. To je třeba fakt jako zajímavé, jak jako psychologický efekt má na člověka to vědomí, kolik hmm. za ten den jste vydělal. Hmm. Protože třeba ty baťoviny a hlavně ty dílny, protože na účasti na zisku a ztrátě fungovalo asi 30 To je taková jako jedna z těch vždycky nejzajímavějších jakože způsobů odměňování u baťů. Ale oni vám prostě řeknou, staří baťovci, a na to fakt jako nikdy nezapomenu. Pro ně je nepochopitelné, že lidé dnes chodí do práce a neví, kolik si za ten den vydělali. Že jim to přijde asi jako tak stejně logické a zábavné, jako byste koukal na fotbal nebo na hokej a někdo vám to na konci jako vypl nebo skončil zápas a nic. Hmm. Ty chceš vědět, kdo vyhrál. A i tak ti to nestačí. Potřebuješ vědět, o kolik vyhrál, díky komu se to vyhrálo. Ty to potřebuješ všechno vědět, aby tě to příště bavilo znovu, ta hra. A oni říkají, v té práci je to stejné. Ty potřebuješ vědět, kolik zvidělal, jaký je na tom ten tvůj podíl, kdo za to může a jak to můžeš příště ovlivnit stejně. Že oni říkají, že bez tohohle se ti to neposune. A tak jako si vente, že dneska, já si myslím, že tak 90% lidí funguje tak. Že vlastně nevíš. Hmm. Dne, prostě také. vůbec jako hmm. nevíme, kolik jsme vydělali a jestli jsme vlastně v plusu nebo v minusu. A teď jako oni říkají, že toto je ten průšvih, že uh, vy strašně napnete ty síly nějakým způsobem a třeba jste vydělali málo. Hmm. A tím pádem ti to ukazuje, hele, jako není potřeba tady do tohoto cpat tolik životní energie. Ono ti to nevydělává, ale musíš tam něco změnit. Toto hmm. je špatně, jo, ten vzorec. Jo, a, a tím pádem, jakoby, když to ten člověk neví, nevím, jestli jsem to teď srozumitelná. Jo? A naopak, že jako prostě fakt do toho napnete všechno. A teď jako přijdou ty super peníze. A ty si říkáš, že jo, dobrý, stálo to za to. Mm -hmm. Že vlastně víte, kdy to za to stojí, kdy to za to nestojí. A umíte to přepočítat na ten čas. Mm -hmm. A to, jako by co vám to dává jako za emoci, co ti to vlastně vůbec říká, ta tvoje práce. Mm -hmm. No, my dneska jedeme pořád tak rychle a říkáme, na to, to nemáme čas. A pak jako za rok, za dva, mě to nebaví já nevydělávám, jo. A jako vlastně to zjišťujeme až za dlouho. Proto pro ty baťoviny, když jste šel cokoliv řešit nebo kontrolovat po měsíci, oni říkají, že to je ohledání mrtvoli. Že to jako by ti měsíc chyběl chlap na dílně a po měsíci jsi ho někde našel. No tak většinou už je mrtvý, jo. Jako, že tak ti si z toho dělávali lidské legraci. Že, ale za to je to stejné jak s těma penězma. My máme strach se na ty věci podívat a přiznat si, že nefungují, tak to natahujeme co nejdéle. A pro ně je to blbost prostě, no. <těji> Skvělý. Díky moc. Kdybychom měli dát nějakou baťovskou inspiraci, jak třeba si definovat třeba svoje životní cíle nebo, nebo nějakou vizi, nebo jak jít třeba na nějaký novoroční předsevzetí. Je tam vůbec nějaký tip, jak třeba sám sebe posunout? Ale jako já si fakt jako začínám pořád u těch baťovin myslet, že všechny tady ty víze, cíle, jak je to daleko abstraktní, tak je to k ničemu. Stanovujte si to na den. A to je takový to tam podle mě fakt jako, nebo tak to teď dělám já baťovsky. Mm. Baťoviny říkají, že opravdu ten pocit štěstí ti nikdo nedá. To se nedá prostě jako, že by ti to někdo dal, že by to za tebe někdo odpracoval, že by si to koupil. To je na denní bázi, že se člověk naučí těšit, naučí se něco splnit a za to potom odměnit plánujte si ty věci, na které se jako fakt denně ty lidé těší. Dotáhněte je. Fakt jako najít si ten vztah sám k sobě. Já třeba teď jako, vždycky říkám tě, že jako jestli je někdo ukazen toho, jak ty baťoviny prostě jsou spravedlivé a kouzelné, tak jsem to já. Protože opravdu v tom můžete ležet 16-17 let a je vám to úplně k ničemu, když ty věci nezačnete dělat. A teď je pro mě také úplně objevení Ameriky to baťovo, dýchám život. A ty jako ty musíte fakt pět minut, je to dlouho pět minut, stačí tři minuty, že si za ty tři minuty denně fakt jako projedete ten den, kdy vás to bavilo, kdo tě naštval, to dlensto, to, naučit se tu transparentnost sám k sobě, jako mít víc ten vztah sám se sebou, a nebo kdyby vůbec, tak je fakt jako to jednoduché cvičení minutu, kdekoliv. Fakt jako minutu se díváte jenom na to, co funguje, co vás baví. Tak kdybych teď těla já tady, jo, baví mě tam ty zelené kitky, baví mě ta žluto-černá kombinace, vy tu hlavu jenom učíte dívat se na věci, které fungují. A to je to, o čem on jako mluví, že ten československý člověk je brutálně fixovaný na to, co nefunguje, tím pádem nemůže být nikdy spokojený. Hmm. Ale to není o tom, jako že byste ztratil výzvy všechno, ale vlastně jenom v momentě, protože ty baťoviny zastávají názor, že když si uvědomíte, že něco funguje, je to dobré, je to splněné, Tak ten moment vám to dá takový ten pocit, jako té hrdosti, jako dobrý, něco hmm. je. A pak jdete a vlastně uděláte ještě daleko víc. Takže tady toto, fakt jako na té denní bázi a prostě pracovat sám se sebou, protože jako to je potom úplně jiný svět. To je vlastně to, o čem ten Baťa mluví. Prvně vybuduj sám sebe. To není, že ve všem budete stoprocentní. Všechno se podaří, se vším začnete. To jsou tyhle drobnosti. Já nevím proč a všech to vidím sama na sobě, že jako my fakt jako máme v sobě v té společnosti neskutečně zakoudované, že když chceš vlastně růst a chtěl bys být šťastný, že to musí být těžké, že to musí být odedřené takovým tím stylem, že tam potíš krev a slzy. Hej, a jako kdo to kdy řekl? Jako kde je to napsané? Nikde. To je fakt jako to kliše těch hmm. lidí, kteří jako na to neměli odvahu, tak protože to bylo tak velké a nešlo to. Jako to je to, co třeba já nevím, jestli se mi to daří. A neskutečně bych chtěla třeba skrz tu dvojku k těm lidem to dostat. Jak to vlastně dělal ten baťa? Že to jsou ty pidí-midí věci. vlastně ani nemáte pocit, že jste udělal něco jinak a navíc. A ono prostě jako za půl roku, za tři měsíce, a vy najednou zjišťujete, kdy to nebolelo. Hmm. Že my jsme fakt jako naučení, že když chceš růst a být šťastný a něčeho dosáhnout, tak to musí bolet. Musí to moc stát. Energie, času, všeho. A co když ne? Hmm. A, tak necháme to takovou otevřenou otázkou. A úplně na závěr pojďte na sebe, Gáby, něco prásknout. Třeba z oblasti uh. právě těch peněz a, mm. a třeba to, za co vy sama nejraději utrácíte peníze. Hmm. Já mám teď takové transformační období že se fakt jako jako nehromadit ty věci, protože jinak jako jsem klasika holka, takže jako té. oblečení, boty, kabelky, boňavky, to je asi můj největší úlet a kosmetika, tady všechny ty srandy. Jak se vám změní pohled na to vnímání času a hodnoty peněz, tak s tím začnete brzdit. Do toho se mi tam bije to další baťovské. Musíš to všechno uklidit, musíš to všechno přeskládat a musíš hmm. se o to starat. Hmm. Uh, určitě jakože věci, za které jsem v životě utratila nejvíc peněz, tak jsou ty archiválie baťovské. To vždycky pak říkám ten mámě, že kdyby mě ten autobus srazil, tak ať to celé buď prodá jako sbírku, anebo věnuje do muzea. To, jako, to částky, které bych v životě nedala jako za kabelku, za boty a za něco, tak jako za ty baťoviny šly, no ale jinak jsou to fakt parfémy. Na to jsem takový uchyl, že jako to si musím dávat baťovskou výzvu, že teď tolik a tolik dnů a tolik měsíců, protože jako vám taky jako stačí jenom jeden. Jakoby Jako bych nepotřebujete 20, jako na co, na nic. Ale tak jak spoustu lidí jako má různé typy paměti, tak já, já, mám právě tady tu jako fakt čichovou a to taky jako ty baťoviny o tom mluví často, jak nás jako ovlivňují vůně a, a to je peklo, ale za to do peněz. <laughs> takže jako to je taková moje baťovská výzva, že s tímhle musím brzdit. A jsem v tom baťovsky vychytrala, takže když to nekupuju <laughs> sobě, tak já mám ty segry, mamku a, a, jako, a je to takové těžší. Takže jako mám i tady tyhle zlozvyky, a, nebo zlozvyky. Jest, ale jako, tak jako se to člověk učí prostě přijat a pracovat s tím. Nejhorší je vlastně, když to odmítáte cokoliv. Hmm. Tak já vám přeju, ať se vám s tím pracuje co nejlépe a hlavně, ať to všechno, co děláte, vám dělá stále radost. Díky uh, moc děkuji, že jste přišla. Uh, bylo to opět velmi inspirující až poznášející a pevně věřím, že to nebylo naposled. To já taky doufám. Ty baťovské vztahy bychom měli udělat. Tak, to je takový menší společný závazek. Tak, vážení posluchači a vlastně v tomto i díle diváci, to už je z dnešního dílu všechno. Já bych to zakončil takovou hezkou hláškou, která myslím, kterou myslím, že Gáby napsala do knížky Inspirace Baťa, která říká, že pokud právě nedokážete svoje peníze řídit sami, tak si najděte někoho, kdo vám do toho dokáže vnést určitý systém, protože mít klid ve financích rovná se mít klid v životě. Takže pokud byste tohle a třeba chtěli řešit, tak určitě jděte na můj Instagram pro bohatší život, nebo na novou na webovku www.pro.bohatšíživot.cz je všechno. A budeme moc rádi, když tenhle díl budete sdílet a budeme moc rádi, když nám napíšete nějaké typy a, a, a nějakou inspiraci. Mějte si krásně. Mějte se.